Krbec to možná zkusí sám, Krbec a tohle byl moment, který určitě nepatří na florbalové hřiště. Krbec se dejme tomu nějak asi vypadá, že ohnal po Pažákovi. No a tohle je, tohle jsem si asi na 100% jistý, že si Krištof Krbec dlouhou dobu nezahraje. Protože tohle až uvidí disciplinární komise, tak samozřejmě Krbec určitě bude x zápasů stát. A tohle je určitě něco, co nepatří do žádného sportu, takhle se prostě nemůže hráč zachovat. O dost smutnější, že je Krištof Krbec kapitán a takovýhle zkrat si opravdu nemůže kapitán týmu dovolit. A řekl bych, že pro Krištofa tohle budou dost velké důsledky, ať už buď v klubu, anebo v lize. Videorozhodčí tedy teď posoudil dost rychle situaci, Krištofu Krpcovi udělil červenou kartu a poslal ho tak do šatny. Tohle je určitě něco, co nepatří do žádného sportu.